Tak, dobrý den, já vás vítám na dnešní autogramiádě a zároveň křtu knihy Bohové a bohyně v nás. Kniha je paní Zuzany Řezáčové Lukáškové a zároveň tady vítám její maminku. Děkuji. A už vám teda předávám hlavní slovo a nechám to na vás. Děkujem. Tak já vás tady moc ráda vítám. Jsem ráda, že se tady sešel takový přátelský kolektiv. Je to velmi milé. Ještě nám tady doběhl nějaký host. Že určitě vás bude zajímat, jak je to možné, že moje dcera přišla k takovému velkému téma, jako jsou slovanští bohové. Protože to zase pro tak mladou ženu není asi obvyklé a zvláštné v dnešní době. Ale moje dcera, když se narodila a byla malá holčička, tak chtěla být veterinářka. A chtěla se starat o zvířata a chtěla, aby jsme doma v obýváku měli hrocha. A my jsme jí vysvětlovali, že to jako není možný, že to tak nefunguje, že může mít zvířátko, morčátko, myšku a takový. Tak z toho byla smutná a našla si úplně jiný směr, který šokoval nejen nás, rodiče, ale i pedagogický sbor na gymnáziu, kam chodila, protože chtěla být travička. A začala si číst knihy o slavných travičkách, o čarodějnictví a taky. Takže já, když jsem prohlížela její dívčí knihovnu, tak jsem tak jako měla takovou až tíseň, kam ta moje holčička, malá roztomilá, která chtěla být tou veterinářkou, kam se ubírá. To studium veteriny bylo asi zajímavější než travičství, takže jsme se doma dovídali, jak to vypadá v úžasném žaludku, jak nás všechny vyléčí, protože všichni jsme odvození od krávy. A tak to mě tak jako uklidnilo, že konečně to dostalo ten správný směr, ten její život, že se tam jako začíná nějak formovat ta veterinářka, jenže zjistila, že je víla. Tak tam odtud už potom to přešlo k těm bohyním hrozně rychle, snadno. Takže nás celou rodinu pozvala na setkání s bohyněmi. A tak jsem se docela těšila na setkání s nějakou tou bohyní. A když na mě vyšla Morena, tak jsem byla zprvu zklamaná, ale musím říct, že jsem se s ní velice dobře potom jako stotožnila a do dneška mě provází. Takže tím jsem se dostala, omlouvám se za svoji dlouhou řeč, ale dostala jsem se k té knize, protože já vlastně, ať jsem to vůbec netušila, že na sklonku svého života se dopracuji k takovéhlemu poznání, že opravdu s bohy slovanskými se můžeme stotožnit, můžeme se s nimi i potkat a můžeme se s nimi i radit, protože to setkání tenkrát s Morenou mi vneslo do života pocit, že když nenajdu opravdu nikoho na světě, kdo by mi chtěl vyslechnout, pomoci mi nebo mě jenom utěšit, tak ta Morena tam někde je a ona je hrozně laskavá a ona mě vždycky přijme a vyslechne mě. Takže knížku jsem moc ráda, že je na světě a věřím, že i vám, nejen příznivcům dcery mojí Zuzky, ale i ostatním lidem může pomoci v hledání a může otevřít nové, naprosto netušené dimenze, které si jen stěží umíte představit, pokud se něčím takovým nezabýváte. Já jsem se slovanským panteonem potkala na psychoterapeutickém výcviku a v satiterapii, na takovém týdenním kurzu Úvod do satiterapie. A tam byla jedna z přednášek slovanští bohové v psychoterapii. Protože satiterapie je poměrně specifický směr, který pracuje i s bohy a bohyněmi. A to v podstatě bez jakéhokoliv konceptu
On pojme jakékoliv náboženství a jakýkoliv koncept, v který věříte a umožňuje práci s těmi bohy. A protože jsme Slovani, tak tam byla zařazena přednáška o těch slovanských bozích a mě úplně uchvátili. Takže tím v podstatě začal takový můj život s těmi slovanskými bohy, ale jako s archetypy. A mně se ta práce moc líbí, protože nám poskytuje možnost podívat se na naše klimatické pásmo, na naši přírodu a na nás samé z pohledu bájí a pověstí, které jsou trochu zapomenuté, ale pokud přijmeme Jungovo tvrzení, že ty báje pochází z kolektivního nevědomí, tak tam pořád vlastně někde jsou a bohové nemůžou umřít, takže je jenom na nás, aby jsme pustili jako fantazii, nikde ji jako neutiskovali, ale opravdu ji nechali volně plynout a ty báje jakoby, proč si je znovu nevysnít, jako nezrekonstruovat. A mně se moc líbil ten koncept, že vlastně ty bohy všechny máme v sobě, některý ten archetyp může převažovat a moc mě mrzelo, že něco podobného není pro slovanské bohy. No a tak jsem si řekla, že abych tuto díru v našem kulturním kontextu mohla nějak vyplnit. A tak jsem nejdřív začala tak jako nesměle psát nějaké články, udělali jsme s kamarádkou první test právě, která slovanská bohyně ve vás je. A pak už se to vlastně postupně nabalovalo a rozšiřovalo se to až do té knížky, kterou vlastně dneska budeme křtít. A já jsem moc ráda, že nakonec vyšla, protože to byla i dlouhá cesta vlastně od toho prvního článku až po tu knihu, to bylo několik let. A já věřím, že i vám můžou být bohové inspirací, i bohyně. A jsem moc ráda, že ta knížka je opravdu hezká. Musím říct, že je to první knížka, jakože je to moje 4. knížka, ale první knížka, kterou mám potřebu všem ukazovat. Všech svých 10 autorských výtisků už jsem rozdala a musím si jet vyzvednout další, jakože další knížky, a protože si myslím, že to je takové jako moje, asi jak jsem potkala včera ty misionáře, tak tohle je moje taková jako osobní mise za osvětu slovanských bohů a za jejich šíření, ale v tom jako dobrém slova smyslu, v tom, že opravdu je můžeme vidět v krajině, v tom, jak se střídají 4roční období. Dneska už je vidět ta vesna v těch malých kytičkách jarních a tak. Mě už na zahradě rozkvetly sněženky a to je právě takovej ten poselství, že ta vesna už je tady. Takže to je asi takové jako moje, co bych ještě chtěla říct, jak ta knížka vlastně vznikla a co tak v ní asi tak můžete najít. Test, který Bůh ve vás převažuje, případně dámy si můžou udělat test, jak vidí svého muže. Za prvé, vyberte slovní spojení, které vás nejvíce charakterizuje nebo charakterizuje vašeho muže. Za A. Mám rád spravedlnost, jsem přející, ale umím být i trestající. Za B. Mám rád zábavu, hru a hostiny, jsem pohostinný a štědrý. Za C. Jsem nestálý, stále v pohybu a mám rád zpěv. Za D. Mám rád pořádek, spravedlnost, jsem často považován za autoritu. Nebo, pozor, tady je ještě E. Jsem spíše duchovně založený a zamyšlený. Za druhé. Ve společnosti jste za A. Převážně veselí, občas si ale udržujete odstup. Za B. Společenský, ale nemáte rád, když si z vás někdo utahuje. Za C. Často tím, kdo dává věci do pohybu. Ve společnosti jste tím, kdo udává v podstatě směr zábavy. A za D. Trochu v pozadí, ale autoritativní, taková ta šedá eminence. Za E. Respektován a lidé vás často vyhledávají pro radu před důležitým rozhodnutím. Za třetí. Postavu jste spíše za A. Urostlý a svalnatý, za B. Spíše podsaditý, za C. Spíše štíhlý, za D. Statný, ale nikoli obézní a za E. Jemný až subtilní s mladistvým vzhledem.
Pokud převažují odpovědi C, převažuje ve vás bůh Stribok, což je takový bůh trochu do větru, bychom řekli, protože je to bůh povětří, vánků, vzduchu. A tento bůh je spojený právě s lstí a s tím, jak svedl nebohou bohyni Chors, protože s tím se váže taková jako milostná aféra, protože Stribok miluje Chors, ale Chors miluje Radhosta.